teď byl na Bůvka kostel, takže teď bude Kája, tuto se mnou natáčet, tak jsem dali tu vytýčku, že by si měla mstit. Takže opět je tu Kája. No nebudeš to ukazovat. Mě si říkal, že máš vybitý mobil. Kaja, to je vytahové věci? Chudák děda. On tě pak nepustí další sobotu ven. Ne, ty si jdeš pouštět hudby. Autobusem 40 dětí, člověk. Jaký autobus je to, že má 41? Ne, no. Myslím, že byš... Jo. A porávě, no. A byl jsem se stále mnou. To byl pohled. Velké období. Skoda, pojďa. Tady je Kája. Ježiši Maja. Chudák je psa můj. Ještě já mě nejde odemknout od Kaji telefon. A to nejde. A to je jedno, co jsi. No tak kam jedem? Do patra jedno. Já se bojím, kam jedem. No, nahoru. Je tě, máš tam tu nulu? Něco? Ale ne, to je nulu. Ó, takže nikde. Takže jdeme za Petrem, kam já jdem od Kaji. Takže Kaja už zjistil, že má 25%. Tak, cože? 24. Tak mazeň. Nejhorší je, já nemám průhlednej kryt. Já jde zvonit, jo? Posadu. Takže Kaja jde zvonit. Kaja je Betí. Přelepovat opera. Tak. Petra. Takže Kaja to mi myslel, Petr nejí doma, je v kině. Uklidni se. Nebudu chodit do kina, zase mu to zakázal včera. Co? Já jsem to včera zakázal, že nebudu chodit do kina. Musíš se uklidnit? Kajo, dopravní prostředky nejsou házení kocku. A ne! Hehehehe